Tady Peťa Bernát psal k tomu, že už leta se snažím z klientů vypáčit jejich budget, abych jim pak nastavil přímo službu na míru, ale prostě se mi to nedaří a klienti chtějí cenu a jejich budget nechtějí sdílet. Já to občas řeším tak, že dám nějaký tři možnosti, tak jakože díky tomu pogooglení vím, s kým jednám hmm. a tak dál, vím třeba nějakým dotazováním, co po mě ten člověk chce a když mě řekne jakou cenu, tak já jim řeknu, no to záleží. A řeknu jim, no buď to můžete to chtít jako v tomhle stylu a bude to za tolik, anebo to můžete chtít v tomhle stylu a bude to za tolik, no anebo se potřebujeme potkat někde jinde. A jako to nejlepší prostě říct, no když mi neřeknete, jaký máte rozpočet, tak já prostě nevím, jestli s váma mám uvažovat, uvažovat spíš tak, že můžete si dovolit. A teď prostě řeknu, já přijmu částku, za kterou bych byl ochotný něco dělat, pokud by to bylo za nějakých podmínek, anebo za jiných. A tam se potom už tu chvíli dá začít pracovat s nějakýma kompromisama, argumentama. Sorry. O čem čemu se, se učíme, jako dostaneme. A tohle je samozřejmě úplně relevantní přístup, že jako chcete znát ten budget, protože vy se chcete přizpůsobit tomu, co ten člověk má jako v hlavě, jaký na to má rozpočet a co vy jste za to schopný udělat. A určitě je to jedna z těch variant, kde se jako o tom můžete bavit. Um, samozřejmě jako kdy to použít, to je věc jako druhá, protože někdy opravdu dává větší smysl říct nějaký rozsah a pak se bavit teda jako uh, o nějakých jako, uh, kompromisech, nebo já nechci říkat kompromisech, protože kompromis hmm. ne vždycky je jako to Dobře. nejlepší řešení. Jo. Uh, tak prostě tohle nebudete potřebovat, potřebujete něco jiného, ústupky, prostě tohle, tohle není potřeba, můžeme to dodělat dodatečně, ano, prostě. tak místo toho uděláme tohle. Jo, nebo takový prostě nepůjdeme do takové hloubky v tomhle, jo, nebo prostě děláme jednodušší styl, třeba u ilustrací, který prostě je méně jakoby uh, náročný časově a tak dále. Jo. Tohle všechno tam hraje roli a k tomu se určitě ještě dostaneme. Ale samozřejmě to, jako, hele, tak mi řekněte budget, uh, to je samozřejmě taková magická formule, na kterou málo kdy lidi jako odpoví. Uh, ve chvíli, kdy opravdu jako ty lidi mají většinu za, za úkol ušetřit. Jo? to znamená, že vám to prostě nechtějí říct. Každý chceme ušetřit, jo. No, ale pak jsou zase jako lidi, kteří prostě jako mají budget, jsou, jsou připravený ho vlastně jako utratit a chtějí vidět, co za to můžou dostat. A, a ty většinou je... vědí hodně přesně, co chtějí. Tím myslím nejenom jako za to, ale co i za ty peníze budou chtít, že to bývá někdo, kdo je zkušenější v oboru třeba. Občas. Může být, anebo je to člověk, který uh, jako vlastně nechce, nemá zájem, trávit čas na těch tanečcích okolo. Nebo... Ale prostě má budget, vybral si tě, protože prostě třeba jsi mu sympatický, líbí se mu tvoje portfolio, má v tobě důvěru, možná tě dostal jakoby na doporučení a tak dále. A vlastně, hele, mám tady takovýhle budget a jako by potřebuji udělat tohle, tohle, tohle. Vejdeme se do toho, pokud ne, tak co s tím budeme jako dělat? Jaké jsou alternativy a tak dále? Prostě ten člověk je pragmatický, efektivní a chce se k tomu dostat. Jo? Někdy zase, jo, je, je to o nějaké efektivitě a prostě někdo to tak má, ale je to v opravdu z mých zkušenosti jako na minimum typu klientů. Potom, když máte s někým jako dlouhodobý vztah, vyhovuje vám to, funguje vám to, ale ne vždycky prostě na každou kampaň mají nějaký budgety, A to takhle mám s jedním klientem, s kterým spolupracujeme ve studiu, poměrně velká firma, co tady dělá deskové hry, no a ty mají na různé projekty různé budgety, který prostě jako neovlivňuje to oddělení, který, ze kterým já to řeším, prostě dostávají ty budgety a my se ptáme vlastně, hele, jaký tady máte budget, co jsme schopni za to udělat. A opravdu jako tam to funguje. Jo, protože prostě oni ví, že my to uděláme dobře, že je neobereme, protože prostě spolupracujeme jako dlouho a že to dává smysl ty ceny, které jim dáváme. A oni jsou jakoby ochotní nám říct ten budget, protože prostě se dostaneme jako rychle k řešení toho problému, což je jako to důležitý, protože oni na to stejně víc nemají. A ještě navíc jsou navázaný vlastně dlouhodobě třeba na na, na, to, že spolupracují s náma. Jako, že prostě změnit, změnit jakoby, tvůrce pro ně by bylo jako hrozně složitý. Třeba, jo? Takže tam to, tam, tam to potom jako dává smysl. No, nicméně, pojďme se vrátit zpátky k té předehře, o které já jsem mluvil. Jo. Že vlastně ta reputace vaše a to, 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 portfolio, ten web, ta úvodní komunikace, to všechno jako je součástí té předehry, toho vyjednávání vůbec. Potom je to taky nějaká vaše konzultace toho problému. To znamená, jako když vám ten člověk zavolá, chcete se o tom pobavit trošku, nebo je to rozsáhlejší projekt, i když vás kontaktuje e-mailem, tak je možná někdy dobrý jako si brknout, i když to je jenom krátký, ale jako trošku si říct, jako, co od toho očekáváte.